Ranch Malven pořádá příměstské tábory, které pomáhají pracujícím rodičům zajistit péči o jejich děti v době letních prázdnin. Více o projektu nám poví jeho koordinátorka Martina Machačková. Projekt vznikl za podpory Evropské unie. Je to vlastně projekt na podporu zaměstnanosti rodičů a je o tom, že ne každý si může dovolit v létě vzít 2 měsíce volna, musí se postarat o to, aby to dítě prožilo prázdniny nějakým smysluplným způsobem a my takhle nabízíme vlastně tuto možnost. Když jsme mohli zvažovat letní tábor, tak jsme toho okamžitě využili, protože super je, že jsou v přírodě, mají tady naprosto skvělou partu děti a ty koně prostě baví, miluje je. Z OPZ, z toho teda programu pro podporu zaměstnanosti, je financovaný pobyt dětí na ranči a celkový program a plat pro pečující osoby. Projekt probíhal poslední 3 roky a za tu dobu pomohl již 38 rodinám a zhruba 100 dětí. Zejména tedy pak místním lidem z oblasti Svatováclavska. Tohle je naše letošní hříbátko Šerinka a právě učíme chodit na vodítku. A věnujeme se jí tady odmala a chystáme jí do dospělosti, abychom na ní pak mohli jezdit a tak. Já sem chodím, protože jsme byli na dovolený a to jsme byli na koních a mě začaly bavit, tak mi kamarádka ze třídy poradila, ať chodím sem do svinářova na koně. Já sem chodím, protože mě baví koně, jsou tady super vedoucí a učí nás s koňma a je to tady super. Dětem se na táboře líbí. Učí se novým věcem, zatímco jejich rodiče mohou pracovat a vědí, že je o děti dobře postaráno. To vše díky podpoře z operačního programu Zaměstnanost. Trávení času na ranči s dětmi je pro nás čas plný zážitků a radosti těch dětí, které sem chodí, protože obzvlášť na těch holčičkách je hrozně vidět, že to tady baví, že se chtějí vrátit a že by tady nejraději i bydleli.